Nazdar lidi, vítám vás u dalšího let's playe ze hry Borderlands 2. U mikrofonu je Matrix XXL a samozřejmě budu pokračovat tady v tom vedlejším úkolu. Hele, někdo píše. Já jsem tady minule na konci let's playe tady rozmisťoval ty majáky. Já se opravdu nebudu dívat, kdo mi píše, protože mě to bude rušit akorát celou dobu. Protože já jsem jasně říkal, že kdo je u mě, koho mám na Steamu, může se na mě klidně připojit. Takže jo, vlastně já tadyhle teď mám, jo, ty majáky tady dávat. Majáky, to jsou pěkný majáky. No a pak je budu teda bránit, ty majáky. Já jsem zvědavej, kdo se teda na mě napojí. Kolik lidí kurňa to trkne. Protože hodně lidí z tuhle tu dobu zrovna hraje Borderlands 2, takže jsem zvědavej kdo. Moment, možná ten mikrák, OK, takže můžeme vzít tady tuhle turetu. Tohle to jsou moji minioni. Tam proti tomu válčíme. No ono by to bylo rychlejší nějakou mojí boukačkou, že asi. Ježiš. Psycho, přišel na další level. Ty nepas se tam, se plužíš jak jaká slendra. Co to je za... Ej. Nikam, kam jdeš? Já zase mi někdo, doufám, že jsem si ho já sám nerozstřílel, sakra, tohle jste s tím štítem, jeden. Mám nekonečno na boju? Dobře. Haha, haha, ratatatatatatata. Rá-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Hej ho, tak pasují si jdou. Na popravu jdou. Kurňa, to je úžasné, kdyby ten plomet byl kurňa silnější trošku. Rozdává jenom čistý damage, on nedává vůbec žádný slug. Nic prostě, ono. Ale je to jednou za hru, Tak ti už začnou pálit do mě, to se vsadím, jo. A je potom, je to v prdeli. Vidíte, takhle je to rychlejší, tak jsme si užili. Mně se zdá, že tohle je jediná tureta ve hře, nevím teda jak DLCčka, nevím, jestli nějaké vyšly pořádné. DLCčka jsem asi nekupoval. Hej, co je? No, zdraví, rychle. Easy. Nehmi mého betesáka. Ježišmarja. Tak zhebni. Normálně klasika, vyhodit munici, teda munici, celou zbraň dopředu. Tak mi přistane v ruce nová. Ojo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 j
na brokovnice. Musím se naučit ale tu... Čau. Musím se naučit ale tady takovéhle zbraně nevyhazovat, protože zbytečně přicházím o munici. Tak.
dostaneš větší damage, ty štítaři, nebo jak ti říct. Hodně dobrá brokovnice, pravdu. Takže jo. Asi jsem to dokončil. Tady tihle jsou ku podivu moji, jako se mnou, neútočí na mě, zkusím na něho útočit. Nic, pohoda. Je, zase jsem vyhodil brokovnici, no, na to si asi budu těžko zvykat. Takže co tady? Use. Jo, tenhle level jsem, level, tenhle úkol jsem vlastně udělal, protože byl na nízký level. Co je? Book? Lebook? Co? OK, takže co teď? Koutu opportunity. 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 To je zase slovo. Já si ale polámu jazyk úplně na každém slovu. A schválně, kolik z vás řekne nejkulaťoulinkatější kulička? Počkej, takže co mám vlastně dělat? The dust. Ale to je na nějaký, to je na vyšší level. OK, tak teda ne. Začneme dělat tadyhle. Nějaké hlavní úkoly a vedlejší úkoly v tom, v té oblasti, kde se odehrává ten hlavní úkol. Hele, já tady mám nějaký vedlejšák. Kde? OK. Počkej. Já se tam vlastně můžu teleportovat hned, že? Nemusím tam jezdit. Overlook. Overlook. OK. Vezmu tady nějaký úkol. Jo! Parada. Toto je ten úkol, na který jsem čekal, že jsem říkal, tadyhle je Sledger House a tyhle ty dva úkoly jdou parádně udělat takhle, že tenhle úkol jde udělat vlastně zároveň tady s tímhle, protože ve Sledger House to je vlastně arena a tam máte přežít, myslím, 4 nebo 5 kol, nějak tak. Střelovačka. Tu nechci. Já tohle si to už můžu dát do pryč. Hele. Co tam na mě čouhá? A ještě. Aj. A tady, dokonce tady jsou dva štíty. Doufám, že ani jeden... Ukáž. Nemám celkem už jako... Já nevím, já si to pak změním, až to vypnu nahrávání, tak já si to pak tady v klidu udělám, tak. Ale já stejně, tohle je na 24. level, tohle je na 22. a ještě by bodlo, kdybych měl tak aspoň 25. level, to znamená, že já tady těma úkolama udělám 25. level a teprve se vrhnu do Sledger House, to znamená... Asi příští, no asi ani ne příští let's play, protože nevím, jestli za tuhle dobu, co mi zbývá, stihnu udělat další level, což pochybuju o tom. Level, neboli úroveň. Takže kam jako mám jít? Kam? Jako tam? A jako... To jako vážně. Opportunity vlastně! Tady je to celkem solidní, tady je to nářez, tady je to řežba. To je vlastně město od toho... Ano. To Jacka. Handsome Jacka. So long as Jack's got those propagandastic statues of himself around opportunity, we can't truly win this war. Go, minion, blast those statues to bits. Okay, slyšeli jste.
Slyšeli jste, jo? Já teď nebudu řešit štíty a tadyhle je celkem dost úkolů. A ještě tam máme jeden. Takže se podívám, který bych tak mohl udělat jako nejdřív, ale oni jsou všechny tak stejné. Co? Shoot statues. Ok, mám je asi zničit? Shield lost! To neříkej. Proč mám tady tu bůkačku? Já jsem si říkal, že jí dám šanci. Wow! Tak to jo, to by šlo. Ovšem tady na ty potvory už jsou... Měl bych si asi celkově změnit výbavu. Asi, nejspíš určitě. To znamená, že asi nejspíš určitě bych si tady dal tady tu bouchačku, která je celkem slušná. Ona sice... Jo, pak tady toto... Nebo brokovnici. Tak brokovnici už jednu mám. Tak asi takhle. Vy stejně vydržíte tak jednu dávku max. No, tak jednu dávku a jeden náboj. Akorát mi náboje půjdou hodně rychle do prdele. Jo! Jak vypadáš pod maskou? Hnusně. Co? Co? Tak kurňa, neschovávej se zatím a pojď normálně na pěstní souboj a chovej se jako chlap. A jako chlap taky zdechni. Takže podívám se, co tadyhle je za další úkol. Vedlejšák, určitě nejspíš. Taky na 21. level, tady je většinou všecko na 21. level. Co je? Kdo to tady do mě šťouchá? Ty? Takže asi aktivovat tohle. Aktivuj se. Je to tady asi bránit. Ježiš. Konstruktor. Neboli disruptor. Dohrál. Haha, dohrál. Tak další. Ho-ho! Ne, nesmím vyhazovat tu zbraň. Jako no to tak... Ne! Víte co? Já si radši změním zbraň. No prostě tadyhle je Handsome Jack jako největší borec, co zachránil svět. Jo jasně, tohle je ta poslední... Ten poslední boss z Borderlands 2. A on tam kurňa nad ním stojí, jako kdyby ho zabil on. Přitom to není pravda. Pak založil korporaci, nebo nevím, Imperium, Hyperion. A tady je jako největší borec taky. Vlastně on je všude jako největší borec, protože on má z celé hry největší ego a nic většího, než ego Handsome Jacka ve hře není. To jsem někde četl. Tady mám ty svoje hlavy. Mě to nebaví. Blbec. Turn in.
No to je úžasné. OK bro, co dál? Takže co je tady na 21? Jo. OK, co tady mám dělat? Search drop zone for overseer. Takže mám tady přivolat overseera. Nebo overlorda. Tak let's go na to. Netoč, prosím tě. To je celkem dobrá zbraň. No to exploduje až po nějaké době vždycky. Počkej. Au, au, au. A přebíjí se celkem rychle. No pojď. Jsi proti tomu imuní? No, on má proti tomu rezisty. Ale proti tomu? Určitě ne. Proti tomu tady nemáte vůbec nikdo rezisty. Search drop zone. Cool. To je ono. Že asi ho mám aktivovat. Pojď sem pejsku, ke mně. Keep overseer above 50, hele, to znamená, že nesmí jeho zdraví klesnout pod 50%, abych dělal i vedlejší část vlastně úkolu. Vedlejší část vedlejšího úkolu vlastně. Takový bonus k tomu úkolu. To znamená, spíš bych se měl zdržovat před ním. On vlastně bude řezat tady ty sochy. Ale mu to trvá strašně dlouho vždycky, to vím. No pojď. Ničím tvoje sochy. Přesně řečeno, zkrášluju město. Už to vyhazuju. Mohl bych to vyhazovat aspoň na někoho, že? Goodbye. Jo, já bych na vás měl brát tohle. Řezej. Už to skoro máš, dělej. Hotovo. Success. Mission complete. Jdeme na další. Tyjo. Ty máš jetpack. Další. Co mu řežeš teď? Můžeš mu koule, řeží s ním mu koule. Tak, další. Jen nabíhejte. Mě to nevadí. Hele, nechte mého overseera, jo, prosím. Haha, trochu boom, neuškodí. Ty vole, co je? Ježiši, konstruktor. Já asi zdechnu, ne? Ne!
Ježíš, dělej, makej, proč jsem tam, kurňa, já jsem si tam hodil pod sebe asi granáty a to jsem neměl. I can actually see why you'd want to tear that particular statue down. Clearly you're illiterate and the image of me enjoying a good book just makes your head hurt so awful. Jo, tam je vlastně další konstruktor. Kde je ještě jeden? Tam je. Kuňa, že by se ti aspoň doplňoval život, hej. Máme ještě udělat dva. Kdo ví, kolikrát ještě zdechnu, ty. Mám lasu. OK. To si děláš sám. Nemávej na mě s těma rukama, na mě to neplatí. Jak to, že damage? Aha. Tak já nevím, po kom mám střílet. Řekl bych, že tenhle ten úkol asi nedokončím. Ježíš, jak to? Ježíši Kriste. Fat ass loader. Zas? Ne, tentokrát ne. Stop it! I didn't sign up for this, dammit! Jedem dál? No. Jseš v mizerném stavu, ale fakt opravdu v mizerném stavu. A tam je poslední, naštěstí. Snad to ubráním. Možná, ne, bazooka to je špatná věc. Nechám si to, co mám. Budu spoléhat na to, že to udělám. Možná si vyměním tady tu zbraň, nějak mi to teď nesvědčí. Ale za co, že? Za co? To je explosive. Trying to piss me off? Was that your goal? Well, mission accomplished, Jackoff. You know when I'm curb-stomping your dumb little ass to death? You can take solace in the fact that one time, for like, seconds, you got mildly irritated. Já to vidím hodně špatně se mnou. Your parents must be so proud. Neho. Zdechni, teď ho tam opravuje. Nepomůže nic. Bebe. Ty to pomalu řežeš, kámo, ale že se nestydíš. Ups.
Tak ono pomalu už vypadalo, že ten úkol neudělám i aj. Ježíši Kriste. Nakonec jsem to ale zvládl. No, neudělal jsem to pod 50%. I'm gonna commission like 15 of those some bitches and just put them everywhere. Now that you're done with that bot, it's time for some fun. You ever seen a constructor bot dance, minion? Cause you're about to. Hit that other button to activate his dancing subroutines. 3, 2, 1, dance time. Oh, he just exploded, didn't he? I guess that's kinda like dancing. You are such a jackass. Success! Opportunity will be temporarily free of jack statues forever! Okay. Tak to by bylo. Ono to pomalu vypadalo, že bych to neudělal. Ale nakonec se to povedlo, je. Takže co dál? Jdeme dál. Home movies. To už mám rozdělané. Takže co mám dát? Rec, něco nahrávám. Rec, recording. Zase vyhazuju na polo vyprázdněnou zásobníku. Tohle to si taky střílí jak chce. Hej. Ty. Já vím, že tady tyhle zbraně už používám strašně dlouho. Ale lepší jsem ještě nenašel. Ještě se mi tady za tuhle postavu nepoštěstilo, aby mi spadl nějaký ultimátní ten. Myslím, že oranžový jsou ultimátní oranžové věci. Hop. Up. Tak. Wow. Ode mě. Ještě tam je další, ježiši. No. Konstruktor trapnej. Tak co, kurňa, jdeme dopředu. Tady mám jít navrch. Dobře, navrch. A co tady? Kde je tady? Aha, ještě víš? A to se tam dostanu kama? Dostanu se tady po těch traverzách. Jo, měl bych. Jo. Co to na mě zkušáš? Ty vole. Doplácím za to, že se nijak nekryju. No jo, já vím. What
those lures, you can trick those surveyor bots to fly wherever you want. If you slap the lures on some jack propaganda, the surveyors should crash into them. Could be fun. Takže pokud slyšíte tady tenhle ten tón, tak už bych měl končit. A já teda skončím. Ale s jednou věcí, že já se s váma tadyhle na téhle platformě rozloučím. A vlastně já udělám jenom to, že stopnu nahrávání a hned začnu nahrávat dál, takže vlastně si přetočím jeden díl kvůli toho, že zítra mi přijde Medal of Honor, tak bych se chtěl věnovat tomu. Na PS3 chtěl jsem nějak oživit tu svoji PS3, protože už jsem ji dlouho nepoužíval, tak jsem si řekl, tak nějakou multiplayerovku, tak Medal of Honor nový. OK, takže jo. Takže mějte se krásně, mějte se jak chcete a u dalšího Let's Play ze hry Borderlands 2 se na vás těším. Samozřejmě čau.